And welcome back. Last time we finished the Jadwiga campaign with the Battle of Grunwald. And now we move on to the Bohemians campaign with Jan Žižka. Jan Žižka, 1405 to 1424. One-eyed Jan Žižka spent his youth as a mercenary fighting for honor and coin, but his destiny changed forever when he heard the preachings of the reformer Jan Hus in Prague. As a champion of the Hussite cause and the leader of its invincible armies, Žižka shattered existing notions of warfare with technological and tactical innovations. Cement the legacy of one of history's greatest generals by galvanizing mere peasants into highly disciplined units and leading them to triumph over the Holy Roman Emperor's knightly armies. In this campaign, you'll play as the Bohemians. And now we start with the One-Eyed Wanderer, which has the associated achievement Malevolent Marauder. Destroy all 6 Bohemian villages in the One-Eyed Wanderer. When magnates quarrel, the realm trembles and commoners bleed. My beloved Bohemia has been enveloped by a grim shadow, led by the devious and cruel Heinrich of Rosenberg. Some of our more ambitious lords have formed the so-called Union of Nobility and deposed King Wenceslaus. In a world governed by God and greed, it seems that not even monarchs are safe. Now I too have been swept up by this chaos. They call me Jan Žižka for the eye that I lost in my youth. For most of my life I tended to my family's small estate in Trocnova, while all around me, our homeland slowly went to the dogs. Once I inherited the land, I sold it to seek my fortune in Prague, where I became a retainer of the court. Now, with no king to serve and enemies closing in on all sides, I must once more forge a new life for myself. Having gathered what little I own, I set out into the country. There, in this vibrant land of verdant forests, majestic mountains, and rushing rivers, I shall seek out those bold men who would join me in a desperate battle against this foul tyranny. My enemies take me for a fool, mocking me as One-Eyed Žižka, but it is they who cannot see. Like the One-Eyed God, of whom the men in the far north tell tales, I have a talent for the art of war. Main objectives: destroy Heinrich of Rosenberg's castle. Hints: Jan Žižka is restricted to the castle age and can support a population limit of 75. You have no way to obtain villagers. Plunder enemy convoys, farms, and villages to acquire resources, and scout the map for production buildings to assume control of. Rosenberg Castle is heavily fortified. Avoid it until you command a large military force and siege equipment. Destroying local settlements yields considerable plunder in the short term, but conquering them will assure a consistent flow of supplies. The aristocrat Jan Sokol has taken an interest in Jan Žižka's skill set. Continue to impress him with successful exploits and he will support your army. Your scout report: Jan Žižka and a small company of mercenaries camp to the north, poised to strike at the Rosenberg possessions in southern Bohemia. Heinrich of Rosenberg, Žižka's main adversary, resides in his fortified citadel to the far south, but has sent out armed patrols in search of brigands. Heinrich trains crossbowmen, pikemen, and scorpions. Bohemian peasants own several local settlements scattered about the countryside. These are occupied by Rosenberg forces, comprised of a wide assortment of military units. Vulnerable convoys of supplies regularly travel the main roads to Rosenberg Castle. Heinrich's faction, the Union of Nobility, is based inside of Rosenberg Castle. Whereas Heinrich's policy is primarily defensive, the Union is far more belligerent and will send out sorties of cavalry and swordsmen to hunt down Žižka and his mercenaries. Well, it's a good thing that the Bohemians get their spearmen deal extra bonus damage, and they also get hand cannons in the castle age to fully counter the cavalry and the swordsmen respectively. As for the other bonuses, they have their blacksmith and universities are cheaper, their fervor and sanctity tech affects villagers, they get speedy villagers.
Also very high health villagers, but that's less important. And to get mining camp technologies free, but I don't think that'll be relevant here since we don't have villagers. Their unique unit is the Hussite Wagon, where the unit behind it receive half damage from incoming projectiles. And they also have... where is it? Here it is. A unique upgrade to the Bombard Cannon called Hausnitze. It's like the Bombard Cannon, but stronger. As for the unique tech, they have Wagenberg Tactics, which makes their gunpowder units move 15% faster, like the Haufnietz, Hussite Wagon, and Hand Cannoneers. And for their Imperial Age unique tech, their monks and monastery technologies have their gold cost replaced by food, which might be useful in the late game, since monk technologies tend to cost a lot of gold. Oh, and their team bonuses markets work 80% faster, which is kind of neat. The Rosenberg scum rule this region from their citadel in the south. We shall tear it down, brick by brick. What do we got? We will need resources to sustain our army. Harry these lands and rob our enemies so that we might eat instead. Conquer local settlements, destroy local economic buildings. Oh, that's an enemy. Co přikazuješ? Ano, pane, jak žádáš. You are a unique specimen, Jan of Trotznova. I shall watch your exploits with keen interest. This settlement will provide us with meager supplies. But if we are in a pinch, we can burn it and take its stockpiles for our own. Let's see. Plunder enemy supply convoys to obtain additional resources. Pasture capture cows in the middle and north of your camp to obtain additional food. Conquer local settlements so that the inhabitants will protect you with resources, and destroy local settlements' economic buildings to plunder their resources. Hopefully there's no time limit on that one. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Žádá. Rozumím. Ano, pane. Cows. Rozumím. We can pasture these cows north of our camp. Their milk will keep our Vašim bold službám. fighters strong. Ano, jak rozumím. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Do zbraně. Co přikazuješ? Ano, pane. Bojujme. This settlement will provide us with meager supplies. But if we are in a pinch, we can burn it and take its stockpiles for our own. Co přikazuješ? Do útoku. Bravo, Jan Žižka, bravo! Vašim službám. Do Take zbraně. this gold and hire some mercenaries. Ano, jak ano, žádáš. Pane. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Ano, rozumím. Do útoku. Ano. Ano, pane. Do zbraně. Do útoku. Do zbraně. Vašim službám. Do útoku. Co přikazuješ? Rozumím. Do zbraně. Gonna send the critically wounded back. Maybe we can heal them later. Ano, ano, pane. Rozumím. Vašim službám. Oh, that's it. This Scorpion. settlement will provide us with meager supplies. But if we are in a pinch, we can burn it and take its stockpiles for our own.
Ano, jak rozumím. Jak žádáš. Alright, scout ahead. K vašim službám. Ano, jak rozumím. K vašim službám. Do zbraně. You cover yourself in glory Co without přikazuješ? Jak becoming žádáš. Rozumím. arrogant, Yamato Do zbraně. Now gird your armies with this equipment as well. Ballistics researched. Now our crossbows will be more accurate. Ano. K vašim službám. We are running out of knights Jak though. žádáš. K vašim službám. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Rozumím. Nope, nope, nope. Don't kill the cows. We can pasture these cows north of our camp. Their milk will keep Ano, our vaš bones jak light and žádáš. strong. Ano, pane, jak žádáš. Rozumím. What is this? More rats come to spoil our supply stores. Saddle up, my knights. We will have something to say about that. Ano. Ano, pane. Rozumím. Vaš jak žádáš. Gotta explore more and find more villages. Why we don't have a market to trade excess resources. Oh, yeah, I think there's a path over here. Do you hear the rhythm of boots and the din of thundering hooves? My armies come to stomp you out like the vermin that you are. We can use these buildings to support our bands of raiders. Nice! We're gonna have some food income with that. I guess we can train pikemen. So we don't have enough gold to train more knights. Co přikazuješ? K vašim službám. Ano. K vašim službám. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Co přikazuješ? Jak žádáš. K vašim službám. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Where the heck are these bad guys? Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Oh, there you are. Rozumím. Jak ano, žádáš. Do útoku. Vašim službám. Ano, přikazuji vašim službám. Jak žádáš. Ano, pane. Bojujme. Jak žádáš. I can appreciate a man who fights valiantly under Ano. unfavorable conditions. I offer you these fighting men as a token of my favor. More knights. Now bring fire and ruin Vašim to our službám. traitorous Ano, pane. enemies. Some baddies over there. Should probably Co přikazuješ? send Jiska in first. Vašim službám. Ano, bojujme. Ano. Vašim službám. Ano, pane. Vašim službám. Ano. Ano, ano, pane. Rozumím. Vašim službám. Co přikazuješ? Do zbraně. Bravo, Vašim Janjiska, službám. bravo! Ano, pane. Ano, Take pane. this gold
and hire some mercenaries with it. Ano, rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. University. Co přikazuje? Jak žádáš. Bojujme. Rozumím. Vašim službám. Do útoku. This convoy will never reach Heinrich's Jak castle. žádáš. Bojujme. Ano, pane. Do útoku. Ano. Co přikazuješ? Ano. Vašim službám. Reinforce with some knights. Ano. Vašim službám. Ano. Vašim službám. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Co přikazuješ? Jak žádáš. Rozumím. Do útoku. Jak žádáš. Vašim službám. Pane. Do útoku. Jak žádáš. Bojujme. alone. And I will offer you a přikazuješ? quick death. Persist, and I will watch your long and painful demise. Vašim službám. Do zbraně. Do útoku. Jak No žádáš. wound daunts this one-eyed warrior. I will soon be back. Mark Co my přikazuješ? words. Rozumím. You Do cover zbraně. Ano, yourself pane. in Jak glory žádáš. without becoming arrogant, Jan of Trocnova. Vašim službám. Now Rozumím. gird your armies with Ano, this pane, equipment as rozumím. well. Bojujme. Do you hear the rhythm of boots and the din of thundering hooves? My armies come to stomp you out. Co přikazuješ? Like Ano, the pane. man that you are. This Rozumím. settlement will provide us with meager supplies. Ano, But ano, if we pane. are in a pinch, we can burn it and take its stockpiles for our own. Protect this market. We cannot obtain another. Vašim službám. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Seems to be getting more cows. There's supposed to be like 20 of them on the map. We can Ano. pasture these cows north of our camp. Their Vašim milk rozumím. will Ano, keep pane. our bold fighters. Jak rozumíš. Jak žádáš. Ano, pane. Ano, pane. It's got a cap ram we could probably use for the castle later. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. We also get this side. Ano, ano, pane. Jak žádáš. Oh, well, let's send those scouts out again. Vašim službám. Ano, rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Vašim službám. Ano, pane. We can Rozumím, pasture ano. these cows north of our camp. Their milk Vašim will keep our službám. bold Rozumím. fighters strong. We can use these Jak buildings rozumím, to ano. support our bands of raiders. Nice. Ano, jak žádáš. Vašim službám. Rozumím. Ano, rozumím. Ano, pane. Oh, is there something here? We can use these buildings to support our bands of raiders. Do need monks. Ooh, transport ship.
Co přikazuješ? Rozumím. Ano, rozumím. Jak žádáš. Nope, not going that way anytime soon. Ve jménu Hospodina kráčím. And let's bring our injured knights over. Ano, ano, pane. Jak žádáš. Ooh, cow. And we're supply blocked. Gotta start picking some fights again. Vašim službám. Co přikazuješ? I can appreciate a man who fights valiantly under unfavorable conditions. I offer you these fighting men as a token of my favor. Now bring fire and ruin to our traitorous enemies. Do you hear the rhythm of boots and the din Ano. of thundering hooves? My armies come to stomp you out like the vermin. Co po mně žádáš? Již kráčím. Vašim službám. Ano, ano, pane. Ano. Ooh, we got Vašim hand žádáš. fingers. Co přikazuješ? Ano, pane. Jak žádáš. Vašim Ano, pane. rozumím. Ano, jak žádáš. Vašim službám. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Do útoku. Co přikazuješ? Vašim službám. Bojujme. Rozumím. Do útoku. Co přikazuješ? Vašim jak Ano, žádáš. Jak žádáš. Do zbraně. Ano. Co přikazuješ? Vašim Ano, pane. službám. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Ano, jak Ano, pane. žádáš. K vašim Let's just službám. retreat back. Vašim službám. Ano, pane. Rozumím. Oh, there was an army there. Co přikazuješ? Vašim službám. rozumím. Co přikazuješ? Jak žádáš. K vašim Ano, službám. pane. Rozumím. Jak žádáš. Do útoku. Co přikazuješ? Rozumím. Jak žádáš. Ano, co přikazuješ? Vykonám to. K vašim Ano, službám. pane. Žádáš. Alright, let's head out after we defeat the next wave. Ano, rozumím. Come on. Where are you at? Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Bojujme. Co přikazuješ? K vašim službám. Rozumím. Jak žádáš. This army is taking an absurdly long time to reach us, Ano, wherever they are. do útoku. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Jak Ano, pane. žádáš. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš.
Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Co přikazuješ? Guess we can go take over that other village while we wait. Ve jménu Hospodáře již kráčím. K vašim službám. Bojujme! Co přikazuješ? Rozumím, jak žádáš. Rozumím, jak žádáš. Rozumím. Ano, pane, jak žádáš. Rozumím. Ano, pane, jak žádáš. Ano, pane, do zbraně. Oh, that's an onager. K vašim službám. Bravo, Janžiška, bravo! Take this gold and hire some mercenaries with it. This settlement will provide us with meager supplies. co But if přikazuješ? we are in a Rozumím. pinch, Ano, we can pane. burn it and take its stockpiles for our own. Rozumím. I don't really want to come back here, so let's just Bojujme. burn it down. Do you hear the rhythm of boots and the din Do of útoku. thundering hooves? My armies come to stomp you out like the vermin you are. Ano, do zbraně. K vašim službám. Ano, pane, do útoku. Ano, co přikazuješ? Jak žádáš. Ano, pane, bojujme. Ano. K vašim službám. Co přikazuješ? Co po mně žádáš? K vašim službám. Do útoku. Ano, do zbraně. Do útoku. I think there might be a path here, but I'm not sure if I actually want to commit to it. Oh well, we'll be fine. We have a lot of resources. Oh, actually, I forgot to burn down the lumber camp. Give me a sec. Co přikazuješ? I Rozumím. despise the slaying of innocents, but this surplus is necessary to grow our fighting force. So, a pack of weasels Vašim assailed službám. my Žádáš. castle walls. K vašim Ano, službám. pane. Do útoku. Bring any Do survivors zbraně. to Ano, the pane, do útoku. Sound. Yeah, this is too Your much here. demented sadism is at an end, Henrik. Co přikazuješ? I am here to dispatch you to the fires of hell. Yeah, this is too much of a choke point for us to break through. Plus, it's also downhill, so that's a terrible place to attack from. K vašim službám. Ano, ano, k vašim službám. K vašim službám. Oops. Oh, there goes our transport ships. Definitely not going back there anytime soon. Ano, již zajisté. Ano. Zajisté. Ano, rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Co po Ano, mně pane. žádáš? Ano. Ve jménu Hospodina již kráčím. K vašim službám. Žádáš. Ano, pane. Ano. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Oh, looks like they're not Jak coming for us, so žádáš. let's go and explore the east side of the map. K vašim službám.
vašim službám. Ano. Rozumím, jak žádáš. Ano, pane, jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. We should also start training some cap rams in preparation for this castle. Co přikazuješ? Ano, pane, jak žádáš. Rozumím, jak žádáš. Jak žádáš. Ano, pane, jak žádáš. Ano, pane, rozumím, jak žádáš. Bojujme. Ano, služba. Ano, pane, rozumím, rozumím. Do zbraně. Ano, ano, rozumím. Ano, pane, jak žádáš. Do útoku. Co přikazuješ? Ano. Co přikazuješ? Rozumím, ano, pane, do zbraně. Rozumím. Do útoku. This convoy will never Ano, reach bojujme. Henrik's Co castle. přikazuješ? Do zbraně. Ano. Oof, Mangonel. Rozumím, ano, pane. Do zbraně. Do útoku. Jak žádáš. Bojujme. Ano, pane. No, Jak the cannoneers. žádáš. Do útoku. Ano, bojujme. Vašim službám. Co přikazuješ? Vašim službám. Enemy convoys plundered. Do zbraně. This settlement will provide us with meager supplies. But if Ano. we are in a pinch, we can burn it and take its stockpiles for our own. Do Rozumím. you hear the Ano, rhythm pane. of boots Jak and the žádáš. din of Ano, thundering pane. hooves? Do útoku. My Rozumím. arms Bojujme. come to stomp Ano, pane. Do on útoku. like the vermin that you are. Do zbraně. Bojujme. Rozumím. Jak žádáš. Cows. Vašim službám. Do zbraně. You cover Bojujme. yourself in glory without útoku. becoming arrogant, Jana Pulsnova. Now gird your armies with this equipment as well. Ano, zajisté. Siege engineers researched. Co přikazuješ? Bojujme. Do útoku. Ano. Co přikazuješ? Rozumím. Žádáš. Rozumím. Ano, pane. I despise Ano, the pane, slaying of rozumím. innocents, but this surplus is necessary to grow our Jak fighting žádáš. force. Ano. K vašim More službám. cows. Co přikazuješ? K vašim Ano, službám. pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano, rozumím. K vašim žádáš. Co přikazuješ? Rozumím. Žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Ano, žádáš. Rozumím. Žádáš. Rozumím. Ano, pane. I'm not sure if they are actually coming for us at this point. Rozumím. Co po mně Ano, žádáš? ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. K vašim žádáš. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Co přikazuješ? Vašim službám. Rozumíš. Jak žádáš. Rozumím. And another bunch of Jak cows. žádáš. K vašim ano, službám. Pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano, rozumím. Pane. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Co přikazuješ? Do zbraně. Ano. Ano, pane. Do útoku. Co přikazuješ? Oh, hello. Bojujme. Ano, pane. Do útoku. Bojujme. Jak žádáš. Do útoku. Ano. Co přikazuješ? Ano. Ano, pane. Do zbraně. Jak žádáš. Do útoku. Rozumím. Bojujme. Jak žádáš. Do útoku. Ano, pane. Bojujme. Jak žádáš. Do zbraně. Rozumím. Bojujme. Jak žádáš. Do zbraně. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Do útoku. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Do zbraně. Jak žádáš. Bojujme. Nope, there goes our army. Train more pikemen, I guess. Co přikazuješ? Do útoku. Do zbraně. Vašim službám.
útoku! I despise the slaying of innocents, but this surplus is necessary to grow our fighting Co force. přikazuješ? Okay, there Rozumím. they are. Finally. Ano. Ano, pane. Do zbraně. Rozum, ano, pane. Jméno hospodina. Co přikazuješ? Jak žádáš. Rozumím. Jak rozumím. Žádáš. Ano, rozumím. Let's take out this village. Oh, there's still an army there. I despise the slaying of innocents, but this surplus is necessary to grow our fighting force. Do you hear the rhythm of boots and the din of thundering hooves? My armies K vašim come to službám. stomp you Ano, již like the kráčí. vermin that you are. I think I'm missing a cow. Jak žádáš. Ano, jak rozumím. Jak žádáš. Ano. Co po mně žádáš? Vykonám to. Co přikazuješ? Ano, žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Definitely missing a cow somewhere. Oh, there it is. K vašim službám. Ano. Co přikazuješ? Do útoku. Bojujme. Do zbraně. Bojujme. Ano. Do zbraně. Bojujme. Do zbraně. Do útoku. Do zbraně. Do útoku. Bojujme. Ano. I despise the slaying of innocents, but this surplus is necessary to grow our fighting force. I despise the slaying of innocents, but this surplus is necessary to grow our fighting force. And as soon as all our knights get here, we can make an assault on the castle. K vašim službám. Ano, pane. Rozumím. Wish we had more hand cannoneers, however. Ano.
Co přikazuješ? Jak žádáš. Ano, pane, rozumím. Jak žádáš. K vašim službám. Ano, pane, jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Co mě k vašim službám? Ano, jak žádáš. Co přikazuješ? Bojujme. Ano. Do zbraně. Co přikazuješ? Bojujme. K vašim službám. Ano, pane. Do zbraně. Jméno vykonám. Zajisté, ano. Vykonám. Co přikazuješ? Rozumím. Žádáš. K Bojujme. vašim službám. Kráč. Ano. Co přikazuješ? Do zbraně. Rush! Rush! K vašim službám. Bojujme. Do zbraně. Do útoku. K vašim službám. Do zbraně. I can appreciate a man who fights valiantly under unfavorable conditions. I offer you these fighting men as a token of my favor. Now bring fire and ruin to our traitorous enemies. You think me doomed, you rat? Rozumím. I left the castle long ago. Do zbraně. Enjoy your smoke. K vašim službám. Huzzah! Justice pursues you at the point of a blade, Henrik. Run while you can, Ano, you jak lousy žádáš. fiend. Those fighting men came in just in time, or it could have come earlier, honestly, since we were about to take the castle down anyway. It is strangely gratifying to destroy the livelihoods of those who have extinguished your own. Yet, life on the road as a hired sword is perilous. When you walk the edge of a knife, any error may prove fatal. While I was busy razing the Rosenberg fortress to a smoldering ruin, Heinrich's forces captured a mercenary band led by my own brother. For refusing to give us up, he was cruelly slain along with his men. I came too late to rescue him, and my rash decision left me chained in a cell, awaiting my grim fate. I can only pray to God that I might prove as steadfast and unyielding in the face of torment and death as my brother was. That was a pretty simple map. I think I actually took it a lot longer than it needed to be. Just go around, plunder convoys, destroy villages. Actually, I don't think I even needed to keep the villages alive, just given how much resources we ended up with. Just plunder everything, gather armies, go around, kill stuff, and then just rush. Maybe we could have invaded through this way. And taken out the yellow, but since our goal is a castle, we can just kill the castle first. There's really no point to it. All yellow's doing is being annoying anyway. Right, and with that finished, we move on to Courage and Coin, which takes place actually in Poland. Just as all hope fades, an angel swoops in to deliver the desperate from the abyss. Such is the way of things. Jan Sokol, my patron and benefactor, is now also my savior. The generous man who backed my expeditions exhorted King Wenceslaus, now restored to the throne, to demand that I be spared from a horrific death. After securing my release, Sokol bestowed yet another honor upon me and made me an officer in his army of sellswords. Now, I march at the head of that force. But for now, our sights are not set on Bohemia. To the northeast, a savage conflict has erupted between two age-old enemies. The Teutonic Order, a fanatical brotherhood of crusader knights, wages war upon the growing Kingdom of Poland. King Władysław Jagiełło of Poland, still known as Jogaila by his Lithuanian relatives, has taken the initiative and struck deep into Teutonic territory. Knowing that his Polish and Lithuanian army is not enough to achieve his ambitions, he has enlisted our famed company of Bohemian mercenaries.
We are among the best swords in Europe, but the Teutonic Knights and their Crusader allies are a formidable match. On the plains near Grunwald, courage will yield coin, or else a glorious death. Main objectives. Vladislav Jagiello II must survive. Choose your path to victory. Defeat the Teutonic Order, or kill the 3 Teutonic commanders. Ulrich von Jungding... I am never going to pronounce that right. Ulrich von Jungdingen, Friedrich von Wallenrode, and Kuno von Liechtenstein. There we go. Hints. Jan Žižka and Jan Sokol begin in the Imperial Age and can suffer a population limit of 150. Prudent rationing of supplies means that gathered resources will last significantly longer than usual. Castles and stone walls cannot be constructed in this mission. Your army is gathered to do battle, not to erect fortifications. Strike a balance between holding the center and supporting your allies on the flanks. If either are routed, victory will become much harder to achieve. Bohemian spear units do additional bonus to damage to cavalry. Use this advantage against the heavy mounted forces of your adversaries. They also have a lot of infantry because Teutons, but we can research chemist. Well, actually, we start in Imperial Age, so we can get cannoneers either way. Your scout support. Jan Žižka and Jan Sokol's mercenary army is arrayed on the plains near Grunwald in the center of the Polish force, immediately in front of the command post of King Władysław Jagiello. The Polish army is lined up on the left flank to the south. Its forces are comprised of heavy cavalry and infantry units. The Lithuanian army is deployed on the right flank to the east. Its ranks are filled with cavalry, pikemen, and skirmishers. The Teutonic Order camps in the field to the west and northwest. Its dread armies are composed of heavy cavalry, infantry, crossbowmen, and cannons. The Order's Crusader allies have taken up position in the north, opposite the Lithuanians. They bring heavy cavalry and infantry to the battlefield. Enemy morale hinges on the welfare of its commanders. It will plummet should they fall. We will secure your center against Teutonic attacks, your highness. Žižka, prepare the troops, for it shall be on this bright day that the bold men of Bohemia prove their worth. Our Grandmaster Ulrich sends you these 2 swords, so that you might find your courage, and not delay the clash any longer. Jsem If you připravena. lack space to deploy your ranks, we shall be Stavím. glad to seat you. Stavím. We accept Stavím. your swords and Zdaš them Bůh as an stavím. omen of victory. Jsem For the powers připravena. in whose name we fight do not look favorably upon the prideful and arrogant. This is a day for battle, not prayer. Right you are, Vytautas. Take your Lithuanian forces and draw out the enemy flank. Forward, men! Lietuva! The Lithuanian rabble is přikazuješ? attacking. Ano, ano, rozumím. Vytautas retreats to bait the enemy out of line. Hit them now, Zawisza! Bogorodžica! Far too long have I rested in the shade. Now is the hour to draw my dread blade. Go forth now and crush these fools! Gott mit uns! That's a lot of armies. Co žádáš? We can build towers, but not castles. Dař Bůh. Sběrám. Ano, vykonám to. Stavím. Stavím. Let's get a university up, and let's also get a lot of hand cannoneers, because we're going to need them. Hand cannons and halberdiers. It would also do us well to invest in some Haufnichts as Jsem well. připraven. Stavím, stavím. Not so sure if we'll need cavalry, however. Co žádáš? Co přikazuješ? Ano, rozumím. Žádáš.
don't think we're gonna have a good source of stone. Zdař Bůh. Robím v dolu. Ano, vykonám to. Stavím. Mark it right here. Stavím. Jsem připraven. Budíš. Stavím. What's our population limit is? 150. Zdař Bůh. Jsem připravena. Co žádáš? Stavím. Lithuanians are gonna get overrun pretty quickly, I think. Ano, co přikazuješ? Ano, jsem připraven. Ano. Stavím, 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 stavím. Stavím, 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 stavím. We can handle for a while, but we also need to take the initiative. Why do you have fishing ships? Oh, well, I guess there's a pond over there. And why do I have the mod turned on that turns Scout Cavalry into Age of Empires Scout Cavalry? I have no idea. Ano. Going to save up gold to make some house meats. Co žádáš? Vašim službám. Ano, rozumím, jak žádáš. Ano, pane. Bojujme. Co přikazuješ? Jak žádáš. Ano, pane. Better send some guys that way. Or actually, maybe we could trade resources and build some towers there instead. But we don't see any stone, so we probably just have to trade gold. Jak žádáš. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím, ano, pane. Jak žádáš. Do zbraně. Do útoku! Rozumím, ano, žádáš. Rozumím, žádáš. Zdař Bůh. Stavím, stavím. And that'll be for health needs. Oh. Ano, rozumím. Do zbraně! Do útoku! And the Teutons are attacking that way. Jak Can't have žádáš. that. Rozumím, ano, jak žádáš. Do zbraně! Ano, do útoku! Do zbraně! Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím, jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Form a circle around the hand cannon so they don't get attacked. Ano. And there's a bomb cannon. Wonderful. Do zbraně! Rozumím. Bojujme! Ano, pane. Do zbraně! Jak žádáš. Bojujme! Ano, pane. Do zbraně! Jak žádáš. Bojujme! Do zbraně! Bojujme! Ano, pane. Do zbraně! Do útoku! Jeez, Teutons are rough to fight against. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím.
Ano, more food. čepu dřevo. Pravdu díš. Zdař Bůh. Budíš. Ano. Stavím. Ano. Jak žádáš. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Maybe we'll need some monks after all just to heal. Co žádáš? Ano. Budíš. Vykonám to. We're gonna need a lot of food. Co přikazuješ? Jak žádáš. Vašim službám. Rozumím. Jsem připraven. Ano. Opravuju. Co přikazuješ? Jak žádáš. Rozumím. Ah, jeez. Vašim službám. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Come on, Lithuanians, you can defend yourselves. Please. Bojujme. Bojujme. Jak žádáš. Bojujme. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Rozumím. Ano, pane. Co žádáš? Čepu dřevo. Pravdu díš. Co po mně žádáš? Co přikazuješ? Bombard Tower. Ano. Stavím. Zdař Bůh. Sbírám. Co žádáš? Stavím. Jsem připraven. Žádáš. Stavím. Jsem připraven. Stavím. And they're going for that Ano. way. Vašim službám. Ano. Rozumím. Ano, rozumím. Ano, rozumím. We have to have some cavalry as a backup just to get Vašim službám. the bombards fast. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Jak žádá. Ano, pane. Rozumím. Žádá. Rozumím. Ano, pane. Žádá. Bojujme. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Bojujme. Do útoku. Jak žádá. Ano, pane. Žádá. Ano, pane. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Žádá. Do útoku. Ano. Ano, pane. Rozumím. Jak žádá. Ano, rozumím. Jak žádá. Rozumím. Ano, pane. Žádá. Do útoku. Ano, pane. Bojujme. Do zbraně. Bojujme. Do zbraně. Do útoku. Jak žádá. Bojujme. Vašim službám. Rozumím. Ano, pane. Vašim službám. Jak žádá. Ano. Rozumím. Jak žádáš. Do útoku. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Right, good. Vašim jak žádáš. Ano. Ano, pane. Jak žádáš. Vašim službám. Již kráčím. Již kráčím. Ano, zajisté. Oh, there goes my monks. Ano, vykonám to. Jsem připraven. Pravdu díš. Vykonám to. Ano. Vykonám to. Co žádáš? Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Get some bombard towers up. Lithuanians are starting to make it. Ooh, there's a. Co přikazuješ? Ano, ano, pane. Ooh, there's a camp out here. That should probably be destroyed. Co po mně žádáš? Vašim službám. Co přikazuješ? Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Žádáš. Do zbraně. Rozumím. Do útoku. Oh dear. Ano. Do zbraně. Do útoku. Co přikazuješ? Žádáš. Do zbraně. Rozumím. Do útoku. Vašim službám. Ano. Jak žádáš. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Do zbraně. Rozumím. Bojujme. Ano, pane.
Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Vašim službám. Jak žádáš. Do útoku. Co přikazuješ? Ano, pane. Jak žádáš. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano. Do útoku. Co přikazuješ? Do útoku. Ano. Do zbraně. Co přikazuješ? Ano. Vašim službám. Do útoku. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Jak žádáš. Do útoku. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Rozumím. Do zbraně. Ano, rozumím. Ano, pane. Do útoku. Rozumím. Jak žádáš. Ano, bojujme. Ano. Do útoku. Co přikazuješ? Rozumím. Žádáš. Bojujme. Ano, pane. Do útoku. Jak rozumím. Ano, pane. Do zbraně. Jak žádáš. Bojujme. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Do zbraně. Rozumím. Vašim ano, službám. Co přikazuješ? Rozumím. Ano? Ano, vykonám to. Pravdu dí. Stavím. Co přikazuješ? This forward camp is taken down. Jak žádáš. Rozumím. Ano, ano, pane. That should make Lithuania's life a little easier. Now we have to focus back on our central flank, and they built another siege workshop. Why? Do zbraně. Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Rozumím. Vašim žádám. Jak žádáš. Ano, pane. Bojujme. Rozumím. Do útoku. Co přikazuješ? Žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Jak žádáš. Vašim službám. Jak žádáš. Rozumím. Žádáš. Co přikazuješ? Rozumím. Bojujme. Ano, ano, pane. Jak žádáš. Ano, rozumím. Ano, pane. Žádáš. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Vašim službám. Ano. Vašim službám. Do útoku. Vašim službám. Ano, rozumím. Bojujme. Ano. Co přikazuješ? Jak žádáš. Do útoku. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Bojujme. Vašim službám. Rozumím. Žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Vašim službám. Přikazuješ. Ano, rozumím. Do útoku. Rozumím. Žádáš. Co přikazuješ? Ano. Do zbraně. Co přikazuješ? Ano, pane. Jak žádáš. Bojujme. Ano, pane. Ano, jak žádáš. Rozumím. Bojujme. Co přikazuješ? Žádáš. Ano, pane. Ah, dang it. No wound daunts this one-eyed warrior. I will soon be back. Mark my words. Ano, pane. Do útoku. Ano. Co přikazuješ? Bojujme. Oh boy, Teutons are tough. Vašim rozumím. Ano. Co přikazuješ? Ano. Do útoku. Jak žádáš. Ano, pane. Co přikazuješ? Jsem připraven. Co žádáš? Ano. Lovím zvěř. Dáš budíš. Need more food. Vykonám to. Stavím. Ano, pravdu. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Stavím. Zdáš Bůh. Ano. Stavím. Zdáš Bůh. Stavím. Zdáš Bůh, stavím. Co žádáš? Jsem připraven. Budíš. Vykonám to. Vykonám Us to. ready to start building some Pravdu díš. bombard towers in the middle. Ano, ano, pane. Do zbraně. Vašim rozumím. Ano, pane. Ano. Vašim službám. Bojujme. Co přikazuješ? Vašim službám. And the Teutonic coming down the middle line again. Co přikazuješ? Jak žádáš. Vašim službám. Ano. Co přikazuješ? Ano. Jak rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. Žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Zdáš Bůh. Ano. Ano. Žádáš. Stavím. Ano, ano, rozumím, pane. Rozumím. Žádáš. Do zbraně. Rozumím. Ano, pane. Žádáš. Rozumím. Ano, pane. Do útoku. Jak žádáš. Do zbraně. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Jak rozumím, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Vašim službám. Vašim službám. Ano. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Vašim službám. We need way more
We need way more halberdiers to take this. Ano, ano pane, jak žádáš. Rozumím. Stař Bůh, pravdu Ano. díš. Co žádáš? Vykonám to. Stavím. Co přikazuješ? Ano pane, rozumím. Ano, bojujme, jak žádáš. Rozumím. Do zbraně. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím, jak žádáš. Ano pane. Co přikazuješ? Rozumím, jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Jak ano, žádáš. Pane. Jak žádáš. Ano, rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Co přikazuješ? Do útoku. Jak ano, žádáš. Pane. Jak žádáš. Do zbraně. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Vašim službám. Co přikazuješ? Vašim službám. Do útoku. Jak rozumím. Do zbraně. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Bojujme. Ano. Do zbraně. Vašim službám. Ano, rozumím, ano, rozumím, rozumím, rozumím. And here Ano, comes pane. Prussia again. Do Or, well, útoku. Crusader Knights. Jak Yellow was žádáš. Prussia in the Bojujme. Jadwiga mission, so I got it Vašim confused. službám. Do útoku. Ano, ano, pane. Jak žádáš. Bojujme. Do zbraně. Co přikazuješ? Ano, pane. Bojujme. Jak žádáš. Do zbraně. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano, vašim službám. Co přikazuješ? Bojujme. Ano, vašim službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Do útoku. Ano. Co přikazuješ? Jak žádáš. Do zbraně. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Do zbraně. Ano, rozumím. Do útoku. Jak žádáš. Jak žádáš. Do zbraně. Co přikazuješ? Rozumím. Do útoku. Bojujme. Do zbraně. Ano. Jak rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Co přikazuješ? Rozumím. Bojujme. Jak ano, žádáš. Ano, jak žádáš. Do zbraně. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano, rozumím. Do útoku. Jak žádáš. Bojujme. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Do zbraně. Jak rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Ano. Jsem připraven. Pravdu díš. Stavím. Ano. Ano. Stavím. Jsem připravena. Zdař Bůh. Ožu zemi. Co žádáš? Ano. Budíš. Vykonám to. Stavím, stavím. Stavím, stavím. Co přikazuješ? K vašim žádám. We're on a good bounce here. Nobody's getting overrun. Stař Bůh. Jsem připravena. Stavím. Ano. Ano. Zdař Bůh. Stavím. Ano, rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. We're slowly building up our Vašim forces. službám. Rozumím. Co přikazuješ? Jak žádáš. Ano, pane. Vašim službám. Rozumím. Jak žádáš. Ano, vašim službám. Ano, pane. Žádám. Rozumím. Co přikazuješ? We gotta be careful with our own health needs and stuff with friendly fire and everything. Ano, ano, pane. Rozumím, ano, rozumím. Vašim službám. Ano, rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Do útoku. Co přikazuješ? Jak žádáš. Vašim službám. Ano, Push forward. do zbraně. Co přikazuješ? Jak žádáš. Co žádáš? Štěpu dřevo. Budíš. Ano. Budíš. Vašim službám. Bojujme. Co přikazuješ? Vašim službám. Do zbraně. Co přikazuješ? Rozumím. Ano. Stavím.
Stavím. Put some stables. Ano, ano, pane, rozumím. Ano, pane, rozumím. Co přikazuješ? Bojujme. Ano, rozumím. Rozumím. Žádáš. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Bojujme. Ano. Co přikazuješ? Do útoku. Ano, rozumím. Got opposing bombards. Ano, rozumím. They cause too much damage. Ano, jak žádáš. And start sieging. Rozumím, pane. Ano, rozumím. Žádáš. Ano, pane. Do útoku. Rozumím, ano, rozumím. Ano, pane. Bojujme, ano, pane. Ano, rozumím. Jak žádáš. Rozumím, jak žádáš. Rozumím, rozumím. Do útoku. Vašim službám. Ano, pane. Rozumím. Ano. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím, jak žádáš. Ano, pane. Keep moving forward. Vašim službám. Ano. Jak žádáš. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Do útoku. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Jak rozumím. Žádáš. Away. Rozumím. Jak žádáš. Bojujme. Rozumím. I lost a cannon. Jak žádáš. And here comes Teutons again. Jak žádáš. Do zbraně. Vašim službám. Bojujme. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Do zbraně. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Do zbraně. Rozumím. It's fine. Do útoku. The more casualties we cause, the more resources we're wasting. Rozumím. Do zbraně. Well, for them anyway. Rozumím. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Rozumím. Co přikazuje? Ano, ano, pane. Do útoku. Co přikazuje? Rozumím. Jak rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. I'm just going to half this Ano, back. pane. Ano, rozumím. Rozumím. Do útoku. Žádáš. Do zbraně. Rozumím. Žádáš. Do útoku. Vašim službám. Ano, pane. I think we need to make some cavalry leaders to go back behind the Teutonic army and drain them of their resources. We did make a good offensive though. Maybe we need to make onagers instead. Co přikazuješ? Ano, jsem připravena. Vykonám to. Stavím. Ano. Zdař Bůh. Ano. Stavím. Čepu dřevo. Co žádáš? Opravuju. Pravdu díš. Opravuju. Opravuju. Yeah, Poland's been doing fine. Lithuania may need a little help. Ano. Bojujme. Co přikazuješ? Co přikazuješ? Žádáš. Ano, pane. Co přikazuješ? Jak žádáš. Co přikazuješ? Do útoku. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Right, we're at max pop again. Ano, vašim službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, službám. Co přikazuješ? Vašim službám. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, službám. Ano, vašim žádám. Do zbraně. Ano, pane. Žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Jak žádáš. Ano, pane. Do zbraně. Do útoku. Rozumím. Ano, pane. Do zbraně. Rozumím. Bojujme. Do zbraně. Ano, vašim službám. Rozumím. Bojujme. Vašim službám. Do zbraně. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Ano. Jak žádáš. Do útoku. Rozumím. Rozumím. Ano, pane. Ano. Bojujme. Jak žádáš. Ano, pane. Vašim službám. Rozumím. Jak žádáš. Jak žádáš. Good. Co přikazuješ? Ano, ano, rozumím. Ano, pane. Do útoku. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano, rozumím. Jak žádáš.
vašim službám. Ano. K vašim službám. Ano. Co přikazuješ? Ano. Jak žádáš. K vašim službám. Ano, pane. Žádáš. Bring the health needs and then send the cavaliers in the back to distract them. Ano. K vašim službám. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. K vašim službám. Žádáš. Ano, ano, pane. Žádáš. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Žádáš. Where's your town center? Oh, gold. Ano, žádáš. Rozumím. Right, this is a good time. K vašim službám. Bojujme. Co přikazuješ? Vašim službám. Do útoku. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Do zbraně. Ano, bojujme. Vašim službám. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Do útoku. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Bojujme. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Bojujme. Vašim službám. Rozumím. Do útoku. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, rozumím. Bojujme. Co přikazuješ? Vašim službám. Co přikazuješ? Vašim službám. Rozumím. Do útoku. Ano. Ano. Službám. Vašim službám. Co přikazuješ? Žádáš. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Do útoku. Rozumím. Better men than you have tried to kill me. Rozumím. Do útoku. Ano. Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Rozumím. Do zbraně. Got the siege workshop. Ano, pane. Rozumím. Bojujme. Got the fortified tower. Ano, ano, pane. Žádáš. Rozumím. Přikazuješ. Žádáš. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Bojujme. Vašim službám. Ano, rozumím. Jak žádáš. Do útoku. Co přikazuješ? Rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Jak žádáš. Do zbraně. I missed. Ano, pane. Do útoku. Rozumím. Bojujme. Rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Direct hit. Jak žádáš. Do útoku. Bojujme. Ano. Rozumím. Ano, rozumím. Oh right, Teuton castles have extended range. Do zbraně. Co přikazuješ? Bring your reinforcements forward. Jak žádáš. Vašim službám. Žádáš. Bojujme. Ano. Rozumím. Oh right, they outrange even Ano, pane. Žádáš. House Needs. Or they actually have the same range as the House Needs. Don't they? They do. Ano, jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Bojujme. Ano, rozumím. Ano, pane. Do útoku. Vašim službám. Ano, rozumím. Jak žádáš. Co přikazuješ? Rozumím. Žádáš. Do zbraně. Ano, pane. Jak žádáš. Bojujme. Vašim službám. Žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Alright, that's some of their production buildings down. Jak žádáš. Vašim službám. Rozumím. Jak žádáš. Ano, rozumím. Ano, vašim službám. Pane. Ano. Co přikazuješ? Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Ano. Do útoku. Rozumím. Jak žádáš. Vašim službám. Ano, pane. Do zbraně. Ano. Jak ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Jak žádáš. Do zbraně. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Bojujme. Přikazuješ. Jak žádáš. Rozumím. Do zbraně. Ano. Jak ano, rozumím. Ano, jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Bojujme. Jak ano, rozumím. Ano, pane. Do zbraně. Ano, pane. Bojujme. Rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano, jak ano, žádáš. Do útoku. Jak žádáš. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Let's bring the villager forward. Stavím. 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 Ano, k vašim službám. Ano, ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. And we have to take out the commanders. Also taking down the castle. Maybe we should have brought some
siege rams after all. Co přikazuješ? Rozumím. Jak žádáš. Do útoku. Rozumím. Bojujme. Jak žádáš. Rozumím. Do zbraně. Ano. Vašim službám. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano, ano, pane. Do útoku. Rozumím. Do zbraně. Co přikazuješ? Bojujme. Do útoku. Ano. Bojujme. Co přikazuješ? Ano, vašim službám. Ano, rozumím. Pane. Co přikazuješ? Žádáš. Ano. On the upside, we're wasting their resources by having them send armies at us. Vašim službám. Do útoku. Ano, jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Bojujme. Do útoku. Ano, žádáš. Rozumím. Bojujme. Vašim službám. Do útoku. Ano, vašim službám. Přikazuješ. Ano. Jak žádáš. Ano, rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Oh god. Bojujme. That's a bombard. Ano, ano, pane. Co přikazuješ? Jak žádáš. Bojujme. Ano, pane. Do útoku. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Lost a lot of cannons like that. Ano, pane. Rozumím. Co přikazuješ? Cat rams. Ano. Ano, pane. Bojujme. Co přikazuješ? Oops. Got a button pressed down. Vašim službám. Jak žádáš. Do zbraně. Co přikazuješ? Vašim službám. Rozumím. Do útoku. Ano, pane. Bojujme. Ano, pane. While the siege ram is taking lots of hits, Offense goes in. Vašim službám. Do útoku. Ano, rozumím. Or, well, Vašim službám. Ano, jak žádáš. Vašim službám. kill the commander. Yes! Jak žádáš. Do útoku. Rozumím. Žádáš. Ano, pane. Rozumím. Our enemies are not invincible. Ano, pane. Pour Ano, forth in žádáš. numbers Rozumím. and Jak drive žádáš. into the Jak brink. žádáš. Do zbraně. Vašim Ano, službám. pane. Rozumím. Right, good. I think Lithuanians have him handled. The Lithuanians had the Crusader Knights handled, probably. Ano, Nope, nope, pane. nope, nope, Ano. nope. Do útoku. Rozumím. Bojujme. Jak žádáš. Do útoku. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Rozumím. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano, pane. Jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano, pane. Ano, rozumím. Vašim Not have it handled. Co přikazuješ? Ano, službám. Ano. Co přikazuješ? Žádáš. Ano, rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Vašim službám. Ano, ano. Budíš, stavím. Pravdu díš. Budíš. Zdař Bůh. Robím v dolu. Pravdu díš. Ano, stavím. Co přikazuješ? Vašim službám. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Co přikazuješ? Vašim službám. Jak žádáš. Rozumím. Do útoku. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Do zbraně. Ano, jak žádáš. Do útoku. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano. Opravuju. Opravuju. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Zdař Bůh. Stavím. Ano, rozumím. Jak žádáš.
Right, Polish army's also making a dent. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano, pane. Žádáš. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Bojujme. Rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Žádáš. Do útoku. Rozumím. Vašim službám. Do zbraně. Co přikazuješ? Žádáš. Ano, pane. Do útoku. Rozumím. Do zbraně. Žádáš. Do útoku. Ano. Ano, pane. Rozumím. Do zbraně. Vašim službám. Ano, pane. Ano. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Do útoku. Bojujme. Co přikazuješ? Jak žádá. Ano. Rozumím. Do útoku. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Žádá. Budíš. Ano. Rozumím. Ano, pane. Do zbraně. Ano. Co přikazuješ? Rozumím. Žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano. Ano, pane. Žádáš. Rozumím. Co přikazuješ? Ano. Bojujme. Vašim službám. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Do zbraně. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Push forward. Vašim službám. Ano, pane. Do zbraně. Ano, jak ano, rozumím. Bojujme. Do zbraně. Co přikazuješ? Vašim službám. Rozumím. Jak žádáš. Do útoku. Got the archers because they're honestly the greatest threat to our cavalryers, which are making our meat shields. Do zbraně. Ano, rozumím. Ano, pane. Bojujme. Do zbraně. Ano. Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Vašim službám. Do útoku. Ano. Bojujme. Vašim službám. Ano. Jak žádáš. Co přikazuješ? Do zbraně. Ano. Jak žádáš. Bojujme. Vykonám to. Ano, vykonám to. Vašim službám. Ano. Do zbraně. Bojujme. Ano, budíš. Co přikazuješ? Vašim službám. Co přikazuješ? Jak žádáš. Do zbraně. Ano. Bojujme. Castles down, take down the defensive fortifications. Co přikazuješ? Ano, vašim službám. Rozumím. Ano, jak žádáš. Do zbraně. Bojujme. Down production structures. Co přikazuješ? Greatest swordsman of the age has been bested. Woe to the order! Woe ano. to our fallen do brothers! zbraně. Vašim ano, pane. Rozumím. Do útoku. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Bojujme. Ano, co přikazuješ? Žádáš. Ano, pane. Rozumím. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Jak ano, žádáš. Vašim žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Wave. Rozumím. Jak žádáš. Co přikazuješ? Ano. Ano, pane. Do útoku. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Jak žádáš. Do zbraně. Ano, pane. Rozumím. Bojujme. Do útoku. Jak žádáš. Bojujme. Do útoku. Rozumím. Ano, pane. Do zbraně. Co přikazuješ? Rozumím. Jak žádáš. Do útoku. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Do zbraně. Jak žádáš. Rozumím. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Rozumím. Jak žádáš. Ano, ano, pane. Jak žádáš. Co přikazuješ? Second the second ano, wave. Pane. Send in the second ano. wave. Ano, pane. Brings them back to fight those guys. Ano. Co přikazuješ? Rozumím. Do útoku. Ano, pane. Ano, rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Do útoku. Bojujme. Do zbraně. Co přikazuješ? Bojujme. Jsem připraven, ano. Pravdu díš. Ano. Stavím. Ano. Do zbraně. Vaše do útoku. Ano. Ano, pane. Rozumím. Do zbraně. Co přikazuješ? Rozumím. I think we actually had a goal to make more Teutonic Knights, which is good for us. Co přikazuješ? Do útoku. Means we might need less hand cannons to deal with them. Do zbraně. Do zbraně. Ano. Ano, pane. Bojujme. Rozumím. Do zbraně. Jak žádáš. Bojujme. Co přikazuješ? Vašim službám. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Žádáš. Rozumím. That should have crippled their production for a while. Hopefully, now we can move on to Prussia.
Now, instead of going through all this, I think we can just sneak around the back and just kill the commander. That's what we have. Ano, jak žádáš. Vašim službám. Do útoku! Bojujme! Co přikazuješ? Ano, pane. Jak žádáš. Do útoku! Rozumím. Ano, pane. Do zbraně! Bojujme! Do zbraně! Jak žádáš. Bojujme! Do útoku! Ano, pane. Jak žádáš. Ano. Rozumím. Jak žádáš. Bojujme! Co přikazuješ? Připraven. Stavím. Vašim službám. Ano, pane. Rozumím. Vašim službám. Ano, vašim službám. Rozumím. Do útoku! Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano. Jak žádáš. Vašim službám. Do útoku. Ano, pane. Ano. Do zbraně. Vašim službám. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Ano. Ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. Bojujme. Do útoku. Ano. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano, pane. Do zbraně. Co přikazuješ? Jak žádáš. Ano, ano, rozumím. Vašim službám. Ano, rozumím. Vašim službám. Do útoku. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano. Do zbraně. Jak rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Žádáš. Do útoku. Jak žádáš. Do zbraně. Vašim rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Co přikazuješ? Do útoku. Ano. Rozumím. Jak žádáš. Do zbraně. Vašim službám žádáš. Bojujme. Rozumím. Do útoku. Jak žádáš. Bojujme. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Pane. Vašim službám. Ano, rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Co přikazuješ? Do útoku. Vašim službám. Ano, rozumím. Good, the Lithuanians are also here. Přikazuješ. Bojujme. Do zbraně. Vašim jak žádáš. Ano. Co přikazuješ? Rozumím. Jak žádáš. And there's a commander. Ano. Rozumím. Vašim službám. Ano. Bojujme. Ano, pane. Ano. Vašim službám. Rozumím. Do zbraně. The enemy has slain our Grand Marshal. Abandoned us in our direst hour. By the grace of God, we have triumphed on the field of battle today. Gaude Mater Polonia! Our victory was terrible, but great. For decades, travelers will be stunned by the graveyard left by this clash of arms, the greatest in living memory. With the Teutonic army crushed, we lost no time in pressing our advantage. The castle of Rodzinie quickly fell to our forces, but this triumph came at a tragic cost. My patron Jan Sokol, who had become almost like a second father to me, perished of poison. A base fate unworthy of such a marvelous leader. A joyous affair it was for the Polish king and his allies, but for us, it was a melancholy end. We now march home to our beloved Bohemia, pockets lined with coin, but hearts bitter with the sorrow of loss. I think it was a good move sending in those cavalry to disrupt the enemy resource gains. Oh, well, actually, this side was pretty undefended too. It could have just sent some cavalry and just cleave through those villagers. But yeah, distracting them definitely gave us enough time to clear out the center flank, which then gave the Lithuanians time to muster up a counterattack, and Poles are just being Poles. They were pretty okay. They didn't really get attacked, but they also didn't really take advantage of it. Now we move on to the third mission of the campaign, the Iron Lords. Despite my skill as a commander,
I cannot say that I am a great man, but I was fortunate to be alive at the same time as one, and even luckier to join his ranks. That man was the reformer, Jan Hus. Hus saw through the hypocrisies of our leaders and criticized them openly. The clergy and nobility, he said, exploited the common folk and denied them the wine in the holy act of communion. He was fearless, and the Pope was terrified of him. Hus was charged with heresy, and the Holy Roman Emperor Sigismund pledged him safe passage to Constance to defend himself. But the foul knave reneged on his word and handed Hus over for execution. Resolute to the last, Hus remained true to his cause, even as the flames took him. The tidings of Hus's brutal end sent Bohemia into a frenzy. With unbridled rage, we Hussites stormed the town hall in Prague and hurled royalist officials through its windows. Powerless to contain the chaos, King Wenceslaus died of shock, causing the hated Sigismund to lay claim to the throne. Now, as we prepare for all-out war, some Hussites have journeyed to the south and rebuilt an abandoned fortress into the citadel of Tabor. I marched to join them, but our route is fraught with peril. A league of ruthless noblemen known as the Iron Lords have sworn death to any Hussite that they meet, and most of our army consists of untrained peasants, men, and even some women who have never seen a day of battle. If we are to survive an onslaught of armored knights, these untrained commoners will have to turn wagons into weapons and fight in a way never seen before. Main objectives. At least 10 units must reach Tabor. Hints. Jan Žižka is restricted to the castle age and can support a population limit of 150. The Iron Lords prowl the route to Tabor. To preserve the integrity of your force, use the dense terrain and elevation advantageously, and fight only when absolutely necessary. The Taborites have quarried most of the nearby stone to build their fortress. Additional stone must be sought in enemy territory. The Hussites are peasants with only rudimentary war materials at their disposal. Plunder enemy armories and estates to acquire more advanced armor and weapons. Although Jan Žižka and his Hussites cannot currently recruit knights, the Bohemians can train powerful hand cannoneers in the Castle Age, provided that they can somehow obtain the knowledge of chemistry. Your scout report. Jan Žižka's Hussite army has just left Plzeň and is marching towards to reinforce the allied fortress of Tabor, which is located in the east of the map. The Iron Lords have reneged on their peace agreement with Žižka and now scour the countryside for him and his army. Their forces of cavalry and infantry block the route to Tabor and defend several estates and armories scattered throughout the map. 3 major enemy fortresses dominate the region. Sedlec lies to the north and is defended by pikemen, skirmishers, and scorpions. Písek is situated to the southwest and will field armies of cavalry and mangonels. Prashatis towers over the southeast region. Its forces consist of swordsmen, crossbowmen, and rams. March on the double, Hussites! The Iron Lords are hot on our tail! Jak žádáš. Ano, pane, rozumím. Ooh, Hussite wagon. We actually got Hussite wagons. K vašim službám. Ano, ano, pane, jak žádáš. Jak žádáš. Ano, pane. Co přikazuješ? Jak žádáš. Ano, jak žádáš. Co přikazuješ? K vašim službám. Rozumím. Ano, jak žádáš. Ano, pane, co přikazuješ? Do zbraně. You are a rat, sailing into a maelstrom, Jan. K vašim službám. Prepare to face the wrath of the Iron Lord. Co přikazuješ? Ano, pane, jak žádáš. Ano, ano, pane. This bridge is one route to Tabor.
but it is heavily guarded. Co přikazuješ? Perhaps Žádáš. we should sneak through the swamps to the southeast instead. Ooh, that was a very favorable battle. Ano. Co přikazuješ? Rozumím. Jak žádáš. So, Ano, you pane. heretics seek to creep Rozumím. through the marsh like a nest of adders. Jak žádáš. The Iron Lord's cavalry will rip you out like a clump of reeds. Ano, pane. Root Jak and žádáš. stem. Steady on, Vašim Hussite. službám, We have jak them žádáš. right where we want Bojujme. them. Close formation and prepare to fire. Přikazuješ vašim službám. Ano. Ano, pane. Jak žádáš. Co přikazuješ? And we lost a couple of armies. Vašim službám. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Jak That's fine. žádáš. I think we definitely reached Tabor with 10 or more units. Rozumím. Welcome, Jan Žižka. Our fortress is yours. Just lead us to victory over these predatory noblemen and flush them out of their tall castles. Commoners though we may be, Ano. Hussites fight for a Stavím. cause. Through sanctity and fervor, your Stavím. villagers will prove hardy in the face of enemy attacks. Use their sanctity and fervor to improve villager HP and speed. HP not as much, but Your speed? feeble Yes. pile of stones will not save you from the Iron Lords, Jan Žižka. True warriors from real castles now issue forth against you. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. Co žádáš? Vykonám to. Our scouts have mapped the Pravdíš. region and located several of the Iron Lord's estates. Our weapons and supplies are few, but perhaps we can Stavím. seize what we need from our enemies. Vašim službám. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Do zbraně. Rozumím. Bojujme. Jsem připraven. Ano. Ano, budíš. Pravdu díš. Stavím. Lovím zvěř. Ano, jak žádáš. Rozumím. We can take our Vašim existing službám. forces and then start going for some of these blacksmiths. Co po mně žádáš? Jsem připravena. Ano, lovím zvěř. Co žádáš? Ano, sbírám. That's fine. That tower can handle some crossbows. Vašim službám. Do útoku. Rozumím. Do útoku. Co přikazuješ? Workhouse. Vašim službám. Ano, rozumím. Žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano. Co přikazuješ? Ano. Bojujme.
I need to build a castle here soon or something. Actually, why wait? Žádáš. Co žádáš? We're gonna need more Jsem lumberjack. připravena. Ano. Štěpu dřevo. We have seized valuable equipment from this arsenal. Zajisté. Arm Již yourselves, kráčím. brothers. Zajisté. Co přikazuješ? Do útoku! You have pilfered some elegant Vaším weapons, službám. Zajist, vykonám to. but surely you do Vašim not službám. Jak žádáš. foolish peasants who Rozumím. actually know Ano, how pane. to brandish such fine armament. Jak žádáš. Ano. Co po mně žádá? Vykonám. Již kráčím. Ve jménu Hospodina. Ano, již kráčím. Již kráčím. Ano, vykonám to. Ano, co přikazuješ? Do zbraně! Oh, those are doing a lot of damage against the wagons. Vašim službám. Vykonám. Vašim službám, jak žádáš. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Ano. Pravdu díš. Jsem připravena. Stavím. Ano. Oh, actually, what do we get from the chainmail and pikemen? Yes. Co žádáš? Vašim službám. Co přikazuješ? Bojujme! Don't spot the villagers, please. Vašim službám. Rozumíš, žádáš. Ano, zajisté. Ano, rozumím. Do útoku! Do zbraně! Do útoku! Vašim službám. Ano, rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím, jak žádáš. Ano, pane. Bojujme! Vašim službám. Do útoku! Jak žádáš. Ano, bojujme! Do zbraně! Ve jménu Hospodina. Co po mně žádáš? Co přikazuješ? Žádá. Ano, pane. Rozumím. Vašim Zdař službám. Bůh. Ano. Vykonám to. Ano. Jsem připraven. Ano. Stavím.
Ano, již kráčím. Ano, vykonám to. Budiš. Ano, štěpu dřevo. dřevo. Co žádáš? Budiš. Robím v dolu. Ano, pane, rozumím. Jak žádáš. I think we're gonna have to make our way north towards this castle. Getting attacked on two sides is not fun. One side I can handle. Both is not as much. Ano, opravuju. Ooh, perfect time for the castle to complete. Vašim službám. Get some ramps up. Zdař Bůh, Pravdu sbírám. Ano. Co žádáš? Vykonám to. I need a lot more wood. Stavím, dař Bůh. Budiš. Stavím. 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 Vašim službám. Do útoku. Ano, pane. Ano, pane. Žádáš. Co žádáš? Ano. Stavím, dař Bůh. Stavím. Ve jménu Hospodina. Vašim službám. Vašim službám. And here comes another wave. Ano, vašim službám. Ano, již kráčím. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Do zbraně. Ano, jak rozumíš? Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Co přikazuješ? Jak žádáš? Ano, pane. Jak žádáš? Rozumím. Rams go ahead and take the hits. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Bojujme. Vašim rozumím. Žádá. Rozumím. Do útoku. Peasant armies. Co přikazuješ? Bojujme. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano. Do útoku. Vašim službám. Great oak. Soon, like Co the přikazuješ? grass, Žádá. Do you shall útoku. all be Vašim službám. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš? Rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš? Rozumím. Ano, pane.
Just Hello. look at all of Ano. these valuable Ano, resources, my fighters. Feast your eyes, and then your stomachs. Co přikazuje? Rozumím. Ano. Ano, pane. Vašim službám. Rozumím. Žádá. Do zbraně. Ano. Ano, pane. Co přikazuje? Ano. Co přikazuje? Rozumím. Žádáš. Ano, pane. Vašim službám. Do útoku. Stealing supplies! Be warned, Co the přikazuješ? Iron Lords take the hands of Vašim službám. Žádáš. We have seized valuable Ano, do equipment zbraně. from this arsenal. Arm yourselves, brothers. Vašim službám. Do útoku. Bojujme. Ano. Vašim službám. Ano. Vašim službám. Do siege our útoku. castles. Hospodine. Such amusement has not regaled the Iron Lords since Vašim Cruz službám. Žádáš. centuries beacon. Co přikazuješ? Ano, rozumím, ano, pane, rozumím. Ano, pane, jak žádá. Ano, pane. Do zbraně. Jak žádáš. Send me more battering rams. Oh no, they broke through the wall. Vašim Ano, službám. rozumím, žádáš. Do útoku. Co přikazuješ? Rozumím, jak žádáš. Do zbraně. Ano, pane. Do útoku. Jak žádáš. Bojujme. Rozumím. Do útoku. Bojujme. Ano. Do útoku. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Bojujme. Ano. Co přikazuješ? Ano. Vašim službám. Přikazuješ. Do zbraně. Vašim You're not službám. supposed to do that. Ano. Vašim službám. Co žádáš? Budíš. Stavím. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Do útoku. Vašim službám. Ano, žádáš. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano, opravuju. Ano, jak žádáš. Vašim službám. Do zbraně. Do útoku. Ano, rozumím. Ano, bojujme. Ano, opravuju. Co žádá? Jsem Opravuju. připraven. Zdař Bůh. Co žádáš? Ano, štěpu dřevo. Jsem připravena. Zdař bravuju. Co žádáš? Vykonám to. Co žádáš? Pravdu díš. Get the ram, get the ram. There we go. Opravuju. Co přikazuješ? Vašim službám. Ah, Do stupid pikemen. zbraně. Ano, co přikazuješ? Vašim službám. Žádáš. Ano, ano, pane. Do útoku. Co přikazuješ? Jsem připravena. Ano, do zbraně. Zdař Bůh. Stavím. Vašim službám. Vašim službám. Rozumím, jak žádáš. Take us down. Ano, pane. Ano, do zbraně. Co přikazuješ? Ano, jak ano, žádáš. I have to try and Ano, get a bigger rozumím. force. Ano, pane. And we're out of gold.
Co žádáš? Stavím. K vašim službám. Rozumím. Jak žádáš. Do útoku. Co žádáš? Pravdu vykonám to. Zdař budíš. Ano. Co žádáš? Vykonám to. Opravuju. Ano. Co přikazuješ? K vašim službám. Jsem připraven. Štěpu dřevo. Jsem připravena. Ano. Opravuju. Ano. Bojujme. K vašim službám. Do zbraně. Get more battering rams. Jsem připraven. Budíš. Ano. Ano. Stavím. Co žádáš? Stavím. Oh, nope. Get the cavalry back. Right, now's a good time. Jsem připraven. Budíš. Pravdu díš. Vykonám to. Pravdu ano. Díš. Vykonám to. Co žádáš? Opravuju. Opravuju. We got a good fortified position. Ano, co přikazuješ? The only thing I'm worried about is massive pikemen. K vašim službám. Do útoku! Ano, k vašim službám. Ano, pane. Žádáš. Ano, ano, pane. Žádáš. Rozumím, ano, žádáš. Jak žádáš. Bojujme. Probably should run some archers along. Yeah, definitely should have brought archers along. Co přikazuješ? Bojujme! Co žádáš? Vykonám to. Díš. Štěpu dřevo. Dřevo.
Ano, ano, pane. Žádáš. Do útoku zbraně. K vašim službám. Bojujme. Ano, rozumím. Ano, pane. K vašim službám. Oh, there's some stone over there. Jsem připraven. Ano. Štěpu dřevo. Budíš. Vykonám to. Stavím. Ano, rozumím. Jak žádáš. Do útoku. Co přikazuješ? Do zbraně. K vašim službám. Co přikazuješ? Rozumím. Jak žádáš. K vašim službám. Rozumím. Žádáš. Ano, ano, pane. Bojujme. Rozumím. Do útoku. K vašim službám. Ano, bojujme. K vašim službám. Do útoku. Just march for the castle. Ano. Do zbraně. Co přikazuješ? Do útoku. K vašim službám. Ano, pane. Rozumím. Do zbraně. Jak žádáš. Ano, pane. Do útoku. Rozumím, rozumím. Jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. Do zbraně. Vašim přikazuješ. Co přikazuješ? Do útoku. Ano, rozumím. Ano, pane. Žádá. Ano, pane. Bojujme. Jak žádá. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Do útoku. Ano, bojujme. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Co přikazuješ? On to the castle. Yes! That's first town down. The castle in Sedlec lies in ruins. The Iron Lord cannot believe this disgrace. Ano, jak žádáš. Cap Ram and conscription research. That's Nice. Co přikazuješ? Bojujme. And we have all these buildings. Ano, rozumím. Ano, pane. Do zbraně. Jak žádáš. Ano, pane. Jsem připravena. Opravuju. Oh, crap. Jak žádáš. Do zbraně. Zdař Bůh. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Žádáš. Bojujme. Do zbraně. Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, Ano, bojujme. žádáš. Stavím. Co přikazuješ? Ano, pane. Jak žádáš. K vašim službám. Do zbraně. Ano, Co přikazuješ? Ano, pane. Jak žádáš. Bojujme. Got that trade workshop. You also to get some of these other blacksmiths as well. K vašim službám.
Zdař Bůh. Ano. Stavím. Just look at all of these valuable resources, my fighters. Feast your eyes and then your stomachs. And they're coming for this base now. Not gonna build a castle over here too. Wonderful. Vašim službám, jak žádáš. Ano, rozumím. Ano, opravuju. Stavím. Co přikazuješ? Do zbraně! Vašim službám. Jak žádáš? Co přikazuješ? Co žádáš? I've already got this. Robím v dolu. Ano, ano. Opravuju. Let's just repair these suicide wagons so we can use them again. Ano, jsem připraven. Opravuju. Ano. Vašim službám. Ano, pane. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Co přikazuješ? Do zbraně. Stavím. Opravuju. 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 Stavím. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Let's just guard this bridge right here. I guess we don't have to worry about blue and yellow coming through this bridge now. Zdař Bůh. Ano. Stavím. Jsem připraven. Pravdu díš. Stavím. Co žádáš? Zdař Bůh. Opravuju. Vykonám. Opravuju. Opravuju. Vašim službám. Do útoku. Vašim službám. Rozumím. Ano. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Let's go. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Vašim jak žádáš. Do zbraně. Bojujme. Jsem připravena. Ano. And let's hope blue doesn't come from this way. Co přikazuješ? Do útoku. Vašim službám. Co přikazuješ? Jsem připraven. Stavím. Ano, jak žádáš. Ano, pane. Hey, Bojujme. there he is. Jak žádáš. Rozumím. Do útoku. Co přikazuješ? Yeah, bring our wagons and rams forward. Vašim službám. Do zbraně. Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Bojujme. Ano. Do útoku. Do zbraně. Bojujme. Do útoku. Rozumím. Jak žádáš. Do zbraně. Co přikazuješ? Bojujme. Ano. Do útoku. Bojujme. We're gonna need more pikemen. Ano. Zdař Bůh. Budiš. Vašim službám. Jak žádáš. Ano, pravdu díš. Ano. Stavím. We have seized Ano, valuable pane. equipment from this Jak arsenal. žádáš. Arm yourselves, brothers. Ano. Do útoku.
Rozumím, ano pane, rozumím. Bojujme, ano pane, do zbraně. Bojujme. Co přikazuje? Rozumím, ano pane, bojujme. Jak žádám, do útoku. Ano pane, rozumím, žádám. Yeah, sure, we can take out Pisak while we're here. Co přikazuješ? What do we get? Leather arch armor and elite skirmisher. Vaším rozumím, jak žádáš. Co přikazuješ? Actually, let's go and grab this trade workshop. And then this blacksmith. Ano. Rozumím, jak žádáš. Ano, Then we can go around and take, and there's a, maybe there's a good point we can attack them from. Co přikazuješ? Bojujme! Ano, do zbraně! Vašim službám! Ano, do útoku! Vašim službám! Bojujme! Co přikazuješ? Vašim službám! Co přikazuješ? Rozumím. Do zbraně! Vašim službám žádáš. Just look at all of these valuable resources, my fighters. Feast your eyes, then your stomachs. Vašim službám. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Do útoku. Zbraně. Ano. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano. Rozumím. Rozumím. Co přikazuješ? Jak žádáš. Ano, pane. Vašim službám. Jak žádáš. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Co žádáš? Co přikazuješ? Vašim službám. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Do útoku. Do útoku. Bojujme. Do zbraně. Do útoku. Jak ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Jak žádáš. And get the castle. Vašim službám. Ano, rozumím. Jak ano, žádáš. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Do útoku. Ano, pane. Ano, žádáš. Vašim službám. Bojujme. Ano, jak žádáš. Do útoku. Ano, pane. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Žádáš. Rozumím. Vašim službám. Do útoku. Co přikazuješ? Ano, pane. Bojujme. Ano. Vašim službám. Rozumím. Do zbraně. Ano. Castle. Ano, pane. Let's head like this down. Was a beloved resident of the Or Iron Pisak. Lords. You miscreants will pay for this affront. Bůh. Ano. Stavím. The Iron Lords defeated. We have made safe our new citadel. Bojujme. A small flame of hope now glows in the vast darkness of ignorance. Oh, right. We got the two enemies. On the marshy plains of Sudomierz, a rabble of peasants became a disciplined army. Crouched behind a wall of wagons,
400 Hussites broke charges of knights with volleys of crossbows and hand cannons before charging into the fray with flails fashioned from farm tools. As castle after castle fell, we exacted our grim vengeance. Only one man survived our sack of Sedlets, a lord to whom we offered freedom on the condition that he lop off the heads of the other 5 noblemen standing beside him. Within the smithies and arsenals of the Iron Lords lay enough weapons to equip a small army. As my Hussites took these arms in their hands, I watched a force of commoners begin to realize the previously unimaginable. With faith, discipline, and my astute leadership on the battlefield, the Hussite movement could defy knights, nobles, and even an emperor. Yeah, we didn't get all the blacksmiths, but I'm pretty sure this one unlocks chemistry. And what else? Ano. K vašim službám. I think this one unlocked cavalry armor? Yeah, because we were missing the iron casting and chain barding armor. One of those gives us chemistry, and I guess the other would give us the armor and casting, I think. I actually forget what we would have gotten. Let's go back and check. If it'll allow us. Just look at all of these valuable resources, my fighters. Feast your eyes, and then your stomachs. Ano, pan, ano, rozumím. Jak žádá. Ano, pane. Do útoku. K vašim službám. Co přikazuješ? K vašim službám. Ano. Let's go check out this one. Co přikazuješ? Jak žádáš. Rozumím. Do zbraně. K vašim službám. Ano. Do útoku. K vašim službám. Do zbraně. Do útoku. Ano. Do zbraně. K vašim službám. Ano. Rozumím. Do útoku. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Do zbraně. Do útoku. Ano. Vašim službám. Bojujme. Do zbraně. Ano. Vašim službám. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano, ano, pane. Ano. Bojujme. Co přikazuješ? Do zbraně. Vašim službám. Co přikazuješ? Žádáš. Ano. Bojujme. We have seized valuable equipment from this arsenal. Arm yourselves, brothers. Okay, so that one gets iron casting and long swordsman. Vašim službám. Žádáš. Oh yeah, we didn't have long swordsman. Huh. Didn't notice that. Ano, do útoku! Bojujme! Vašim do útoku! Co přikazuje? Ano, pane. Bojujme! Rozumím. Do zbraně! Ano, pane. Bojujme! Vašim službám. Jak rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Vašim službám. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Do zbraně! Jak žádáš. Bojujme! Ano, rozumím. Žádáš. Ano. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Do zbraně! Co přikazuješ? Ano. Vašim službám. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Do útoku. Rozumím. Do zbraně! Jak žádáš. Do útoku. Rozumím. Ano, pane. Bojujme! Jak žádáš. Do útoku. Rozumím. Ano, pane. Bojujme! Jak žádáš. Ano, pane.
Rozumím. Co přikazuješ? Do útoku. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Bojujme. Vašim službám. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Do zbraně. Rozumím. Žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Bojujme. Do zbraně. Bojujme. Ano. Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Do zbraně. Rozumím. Do útoku. Just look at all of these valuable resources, my fighters. Feast your eyes, and then your stomachs. We have seized valuable equipment from this arsenal. Arm yourselves, brothers. Okay, this one gives us chain barding armor and chemistry. Okay, so that's the ones we didn't get. So why they put the chemistry one all the way out here is baffling. I mean, it is a powerful upgrade. It gives us bonus to our archers, and it also lets us train hand cannoneers, which probably would have steamrolled the entire scenario at that point, but it wasn't necessary. And that's all the time I think I have for today. Next week I will see if we can try to power through these 3 remaining campaigns or scenarios. My throat is getting parched.